Chci akorát, aby mě měl někdo rád. Jsem nejlepší! Nespadni, ty vůl! Komu říkáš vole, ty krávo. Kde to jsem? Jak jsem se sem dostal? Ježišmarja. Bože, já spadnu! Utopím se tady! A jak to mám kurva udělat, když se mnou všechno houpá? Bože můj, co mám dělat? Já chci zpátky! Segeš, degeš, to byl sek. Do kolene jsem se sek. V síti se chytil šnek. Z bárky taky set na lep. Holou prdel má naše Helena. Jak je, Ignácku? Tak promiň. Myslel jsem, že když jsme teď parťáci, budeš sdílnější. Proč se ti vlastně říká Ignác? Dobrá, tak si to nech. Nemyslíš, že už toho žvanění bylo dost? To jsem rád. Tak jdem, ať je to za náma.